něco úžasného, je to skvělý pocit. Já jsem hrozně rád, že tady můžu být a hrozně bych tady po roce s celým týmem chtěl vrátit zase titul a hrozně bych si chtěl zahrát Ligu mistrů pro tady ty skvělé fanoušky. Jsem tady dosud hrál hodněkrát jako soupeř a vždycky, když bylo méně lidí, tak byla fantastická atmosféra, takže to, že jsem ve Slavii, pro mě hrozně moc znamená. Klub s největší asi tradicí v České republice a já jsem hrozně rád, že tady můžu být, že můžu být součástí Slavie a psát historii. Já jsem rád, že to mám konečně za sebou a vím, kde budu a teď ten zbytek té dovolené, které mi moc nezbývá, tak se můžu věnovat rodině a bylo to těžké, protože už jsem v jednu chvíli už jsem nevěřil, že by něco mohlo dopadnout. Bylo to složité s Libercem to jednání a chudák manželka, ta musela teda mít pěkné nervy ze mě, protože některé moje nálady doma, tak to bylo asi na zabití, takže bych chtěl tím zapoděkovat, že mě podporovala v tady tomhle. Nebudu tady říkat, že jsem od malička slavista, protože nejsem, jsem narozený v Ostravě, takže to ani nešlo, takže to určitě ne, ale prostě tady hrát před těma fanouškama na nejhezčím stadionu v České republice, tak to je prostě pro mě obrovská pocta a čest a jsem rád, že si to budu moct vyzkoušet. Trenér Trpišovský mě posunul v kariéře nejdál od té doby, co jsme ho poznali v Liberci, tak jsme začali hrát fantastický fotbal a všechny nás posunul po fotbalové stránce neskutečně jakoby výš, než jsme byli, takže já se na to moc těším. Navíc tady je Honza Nezmar, s kterým už spolupracuji hrozně dlouho, dnes mě vytáhl z Opavy, takže jsem hrozně rád, že tady jsou kluci. Chci vyhrát titul. Obrovský se nezahrát si Ligu mistrů, potom samozřejmě vyhrát pohár, pro fanoušky hrát dobrý fotbal, dávat hodně gólů a další cíl je, aby Eden chodil tady vyprodaný každý zápas, takže to by bylo taky skvělé. Přicházím do Slavie, takže je jasné, že tady bude větší konkurence než v Liberci, když se chceme prát o nejvyšší příčky, tak to ani jinak nejde a já jsem připraven bojovat o svoje místo, takže s tím nemám žádný problém. Já jsem hrozně rád, že jsem dostal tady pětku, teda že mi to bylo umožněno a moc si toho vážím, protože vlastně s pětkou jsem začínal prostě v profesionálním fotbale, dostal jsem ho v Opavě, pak úplnou náhodou, prostě když jsem přišel z Opavy do Liberce jako neznámý hráč, tak mi dali taky pětku, jak to bylo takové znamení a teď prostě když byla možnost si tu pětku vzít, tak jsem neváhal ani minutu a už jsem měl rozmyšlené i varianty, kdyby to nedopadlo a jsem hrozně rád, že to teda dopadlo, protože je to pro mě teď takový symbol už na drese, ta pětka.